Hele jo, Peťovi dám follow. Tyba, to bychom se mohli podívat. Děkuje on za follows. Jste pořád, jako fakt to je třeba dvakrát za měsíc, jo. A tento odkaz nás posílá kamkoliv jinam, je tam jen malinkatá změna, třeba v pomlčce, nebo v něčem takovém, tak to není bankovnictví. Čauky Burgříku. A právě skrz... Oldboy, ty jsi dal follow až teďko. Ty jsi dal follow až teďko. Jo, tady. Ty tu máš čtyřikrát timeout? Ty jako, pičo, jako, z bláta do louže. Ke svatbě, ale tak jsi úplný čurák, kámo. What the fuck? Teď to na sebe líknu. Moment, tak to se teda musím podívat, co má začet historie, jako jo. Tyba, to budou mrtky, já to chci taky vidět. What the fuck is this? Ty kurvo skurvená. Sorry, bejku, mám nevyřízené účty a žlodová arena je pro mě ideální. Ahoj, Klaude, hraješ pěkně. What the fuck is this? Hoď je ke mně prceno, ty vole. Já budu normálně příště u těch lidí čekovat před historii. Ty vole. Křípám. Radši příště, ty vole. Okej, v pořádku. Jdeme dál. Hele, pobavilo ho to, vypadalo to, že ho to pobavilo, do prdele. Tak jsme kámoši. Spust... Tři s potenciálem, ano.